Diana Šumová po vítězství tady ve čtvrtfinále na ITF turnaji Zuber Cup 2018, když porazila nasazenou jedničku Tamarin Hedlerovou v poměru 7-6, 8-6 a následné skreči soupeřky. Tak Diano, jak byste zhodnotila ten jeden set? Tak set to byl určitě náročný, soupeřka hrála hodně dobře. Myslím, že ten tenis byl slušný, že jsem si neskutečně zahrála. Fakt jsem si zahrála dobře a jsem za to hodně ráda. V tom prvním setu tam jste měla několik šancí, jak za stavu 5-4, tak za stavu 6-5, ty jste ale nevyužila, zápas došel do tiebreaku, tak jak jste tam ty momenty viděla? Tak my jsme bojovali v podstatě o každý balón a věděla jsem, že ať je ten stav jakýkoliv 15-40, 40-15, tak ještě není hotový game a že si každý bod musím uhrát, takže udělala jsem tam chyby, jakože třeba jsem tam zbytečně riskovala místo, abych si hrála to, co mám. Takže to byly spíš takové chyby. A možná jsem tam i trošičku hlavou se někdy už soustředila třeba, kolik to je, nebo jsem si to uvědomila místo, abych hrála. To jsi si potom říkala před tím tiebreakem. Nemrzelo vás tam to, ty neproměněné setboly? Já myslím, že ani ne, protože samozřejmě je to škoda, ale co jsem myslím zvládla, bylo nehledět zpátky, ale soustředit se na ten daný moment, což jsem potom zvládla i v tom tiebreaku. Co v tom tiebreaku nakonec rozhodlo? Tak to je asi těžký tak posoudit, protože to bylo hodně vyrovnaný. Tahovali jsme se o každý bod, ani jedna z nás nějak neutekla v tom tiebreaku. Ale myslím, že v tom konci ona tam vedla vždycky 5-4, 6-5 a já jsem mu tam nenechala utéct, vždycky jsem ten bod stáhla, soustředila jsem se na něj, neudělala jsem tam hloupost, ale šla jsem si prostě vyhrát bod. A to myslím, že i potom, když jsem měla vlastně 5-6, ona měla setball v tom tiebreaku, tak jsem tam prostě zabojovala, stáhla to a pak jsem prostě hrála bod po bodu. Ten set trval strašně dlouho, tak dá se říct, že překvapila vás něčem soupeřka? Já vím, že ona je dobrá, ona byla 178 na světě, teď je 390, takže i ty její výsledky mluví za to, že hrála Grand Slamy, že je to slušná hráčka. A i to, co tady předvedla, prostě tlačila mě, pokud já jsem si neuhrála bod, tak ona přetlačila mě a mě drželo to, že jsem si dala včera za cíl to, že prostě budu hrát pokorně ten zápas. Bod po bodu, budu si to užít a budu vděčná za každý bod, který vyhraju a to si myslím, že mi tam pomohlo a překvapila mě, ani asi nemůžu říct, že by mě překvapila, protože hrála slušně, což jsem čekala a spíš jsem, nebyla jsem překvapená. Co vaše hra, jak jste s ní spokojená? Myslím, že dneska jsem spokojená, ačkoliv zase jako vždycky prostě byly tam chvíle, které jsem udělala špatný rozhodnutí, třeba jsem se nesoustředila, jak jsem se měla a bylo to třeba právě z těch stavů 5-4, 6-5, kdy jsem měla ty setboly a neproměnila jsem je. Ale myslím, že jsem se z toho nesložila, takže z toho jsem ráda, že jsem prostě bojovala každý bod, ať to bylo jakkoliv nehledě na aktuální situaci. Včera jste říkala, že budete bojovat a nakonec to teda vyšlo. Je něco, co si z toho zápasu můžete vzít potom do dalších zápasů? No určitě to, s čím jsem nastupovala, že prostě chci hrát pokorně, protože i včerejší zápas, který jsem vyhrála 6-4, 6-3, ta hráčka byla na jiné úrovni úplně, ale já jsem musela hrát taky pokorně, protože pokud jsem hrála s tím přístupem, že prostě měla bych vyhrát, nebo jsem lepší hráčka, ať už papírově, nebo že si myslím, že mám lepší údery, nebo cokoliv, tak prostě v ten moment ten hráč začne kazit a často prohraje, takže pro mě se mi spíš jenom potvrdilo to, že na každý zápas musím přistupovat pokorně s úctou k soupeřce a nechat tam maximum, dát tam všechno, co umím. Během našich rozhovorů jste říkala, že je to vlastně váš druhý turnaj a že máte v plánu se spíše rozehrávat. Tady jste došla vlastně do semifinále. Tady v tomhle asi bude hodně spokojenost. Určitě jsem spokojená s tím, že jsem tady obhájila body, což je super. Došla jsem stejně daleko jako v loni. Ale to jsem si v hlavě nedržela a taky jsem, za co jsem nejvíc vděčná, je to, že si můžu zahrát zase o zápas víc
a můžu se zase víc posunout, více rozehrát, protože každý zápas mi tady dává strašně moc a ať už v sebedůvěře, v jistotě v úderech, nebo v tom, v té orientaci na tom kurtu, v jaký moment co zahrát, tak to se všechno tak skládá dohromady a posouvá mě to dál, abych mohla hrát s lepšíma hráčkama, lepší tenis a vyrovnaně. Říkala jste, že vás tady čeká o zápas víc, ten vás čeká už zítra, semifinále, bude to české derby s Magdalenou Pantůčkovou, tak jak tam vidíte své šance? Zase šance asi neřeším, Magda hraje dobře dneska, nebo každý zápas, co tady měla, tak hrála slušně, chodila si pro míčky, takže čekám, že bude hrát zítra to stejný a já se budu snažit prostě hrát zase to nejlepší a uvidím, jaký bude průběh. Tak díky a přeji hodně štěstí.